ona byla obrzy. Jako ne strašný, ale jako tak strašný, že až tak to přišlo. U nás byl kolipa, ne? Kolipa, jako neurazilo mě to a zároveň žádná operace. Já vás vítám na autorské projekci Luboša Zvičinu. Zvičina je jeho pseudonym, jinak je to Luboš Dvořák. A počas svojho života se venoval viacerým takým velmi energickým aktivitám, takže to, co teraz uvidíte, ty animace, tak to je vlastně len to, co on urobil za posledních možno 15 rokov. 10 preháňam. No. Takže původně vlastně už na gymnázium se venoval astronomii, čo se tak jako keby prelnulo aj s tým naším ročníkom, který je venovaný budoucnosti, a právě proto jsme si ho vybrali. Já jsem jeho filmy viděla na filmovém festivale vo Filířovicích, který se konal už 6krát, a tuto je jeden zo zástupcov a organizátorů toho festivalu. Dobrý den. Takže vďaka tomu vlastně jsme objavili pána Zvičinu, který je z Dvora Králové a přišel nám také väčšej diálky. A to, čo tu uvidíte, tak sú animácie, ktoré on začal vytvárať 10 rokov dozadu, kedy sa začal venovať viac tej animácie. Predtým viac maloval, ale robil aj sochy, rôzne medaily. Luboš ma doplní, čo všetko ešte asi ostatné. No možná, pardon, ja vás především vítam za sebe. Ano. Mohu, som rád, že jste přišli se podívat. Možná, že jste neznali mě, ale znali jste mé reklamy. Jo? Jednak byly to ty žirafy a ten slon takhle u silnic, jo? Směrem ke Dvoru Králové. Ze Svitav třeba, když jedete, že jo? U silnice tam je nějaký takový troj. Tam byl noco rozjet žirafa. Já to viděla. Králové, no prosím. Já to viděla. Jo, tak tohle to jako... Teď tím, že zabili toho plechového slona, tak jsem se stal velice slavným. To jsem už rád. Českou polku plechového slona. No, jinak, co jsem dělal opravdu nejdřív obrazy, a ty jsem skončil v tom roce, já bych to řekl správně, kontrolní. 2006 jsem měl poslední samostatnou výstavu obrazů a potom už to bylo vždycky s projekcí grafik a i animovaných filmů. Vlastně to začalo tak, že si začal rozanimalovávat svoje obrazy. A tak... Ano, ale bylo to proto, že jsem skončil obrazem, který takhle, dělal jsem obrazy s pozitivní energií. Já trošku dojedu i teď ne, a vůbec když člověk není uklidněný, ale dovedl jsem odhadnout, co komu, když někomu něco je, tak která čakra stojí, a když se tam pustí energie, že jo, tak se ten člověk zlepší momentálně. I to mě vycházelo. Čili začal jsem pak dělat obraz, přenesem to do toho výtvarna, obrazy s energií, a poslední obraz, ten měl název Tunel. Ten se tady, no tady ho neuvidíte, na internetu ano. A ten má velkou barevnou škálu, velký rozsah, kde to jde až od fialové barvy přes červenou, modrá, fialová, že jo, červená a tak dále, to spektrum pokračuje až do intenzivní žlutý a svítí to jako ten tunel někam nahoru ke hvězdám. Já jsem to nazdával, protože mě brzy zemřel otec a havárkou, tak jako pozdrav otci tenhle ten. A tenhle ten tunel, když jsem měl biotronika, který to měřil, tu energii, který vyzařuje ten obraz, tak když se na to chvilku zadíváte, tak opravdu vás to tam jako vcucávalo do toho obrazu. On není tak velký, no ale má ten metr na metr, ono to stačí. Jo, pardon, 120 na 120 dokonce ten tunel. Tak jako vás to tam táhne, že jo, tak místo, normálně člověk má asi 100% energie, když je, ani není nějaký sešlej a ani není rozjácaný, jo, kolem ty stovky. A samotný tenhle ten obraz, když jste se zadívali, tak změřil, že vám dá asi 300%, jo, energie, že jako takhle vás nabije. A teď na ty vernisáži, o které mluvím, v tom roce 2000,
6 mě hra, složil hudbu Vesmírné tajemství na tenhle obraz pan Vobořil, ten dělal třeba hudbu k filmu Jakobuskovému Čachtická paní, jo? Tenhle ten pan Vobořil. A když se to pustilo s tou muzikou, tak už to bylo neúnosné pro lidi. Tak to opravdu dávalo až těch 500%. Tak jsem pozval toho bývalého trenéra na tu vernisáž, ten stal takhle u zdí. A takový ty zvědavý dámy, že jo, ty šli co nejblíž do toho obrazu, aby je to přeslo. A teď, když se spustili ta muzika orchestrální, ten, jo, tak prostě oni pomalu lezli do toho obrazu. A teď bylo vidět, jak ten Zdenek jim ubírá tu energii a opravdu se dotýkal až zdi, jak musel ubírat. Ale střih, to bych o tom mluvil. Já bych chtěla ještě kontextualizovat jenom jako vůči přehlídce Brněnská 16, protože jsme pana Zvičinu sem pozvali a protože jsme moc rádi, že to pozvání přijal, že vlastně původně tady ten festival měl podtitul, že je festival amatérského filmu. No vlastně už to organizování amatérských filmařů po té, co se ta kinematografie institucionálně úplně proměnila, tak vlastně není tak případné, jak bývalo třeba za socíku nebo na začátku 90. Ale to hlavní zaměření, které tady máme, nebo těch krátkých filmů, které tady vidíme, tak není náš záměr asi sledovat úplně mainstreamovou kinematografii a vlastně zaměřit se na nějaké její zajímavé okrajové podoby. Z nichž jednu právě reprezentuje Luboš Zvičina, s tím, že vlastně další věci, které je možné tady vidět, tak jsou práce třeba lidí, kteří se nerekrutují z kontextu kinematografie, to je profesionální, ale jsou to lidi, kteří mají nějakou zkušenost s výtvarným uměním, nebo jsou to studenti, nebo jsou to v tom nejlepším slova smyslu amatéři, kteří si našli k tomu médiu nějakou svoji autentickou původní cestu. A to si myslím, že je vlastně ten jako prvek té autenticity u pana Zvičiny taky velmi důležitý. Doufám, že ten slova amatér, to slovo amatér je bráno v tom nejlepším slova smyslu. Slova smyslu, jo, že má lásku k tomu. Ano. K té práci. Ano. Tak jo, artist amatér. To jsme právě my včera preberali, že vlastně to nabralo nějaké jako negativní konotace, a přitom to tak nie je. Ano. Takže se to snažíme zase jako nějak trochu vrátit zpět, aby to nemalo ty negativní konotace. A myslím, že vlastně teď bychom mohli začít s projekcí a že po jejím skončení ještě máme dost času na to, aby to, co uvidíme, tak aby jsme se o tom mohli s panem Zvičinou dál povídat. Já bych jenom ještě střih, k tomu já jsem to trošku nedopověděl. Čili skončil jsem tu malbu, vlastně jsem skončil tímhletím nabíjecím obrazem a říkal jsem si, tak to je takový vrchol. Lepší obraz už neudělám, a tak budu dělat něco jiného. Jo? A chtěl jsem dostat můj oblíbený motiv Krkonoše, ty kopečky jsem chtěl dostat do kosmu. Ale udělejte to ve obraze, udělejte to v plastice, nějaký soše, a tak to jde blbě. Ale v tom filmu se mě to trošku podařilo a myslím, že ten film začínáme. Maják v mlhovině ZP1. Tak tím majákem je jenom pro vysvětlení. Tím majákem je kaplička, která stojí v Krkonoších, sedle mezi Studničnou a Luční horou, a je to památník vlastně obětem hor Krkonoš. A ten se objeví v mlhovině ZP1. Ale ta mlhovina, to je mnou udělaný fraktál, jo, a tam je zasazena. No a uvidíte to. A kolik ti bylo, když jsi začal dělat videa? Já nevím. Ale když si to spočítáš 2-6, tak asi za 2 roky už jsem byl na sympoziu Cinemy a dostal jsem pochvalu od pana Zocha Pavla, kterýho asi znáte, kdo s tou Cinemou 4D pracoval. Protože on ji přeložil do češtiny. Díky tomu jsem se rozjel, že to bylo v češtině. No, předtím jsem měl nějakou americkou stratu, ale to byla angličtina a to mě zdrželo. A byl to blbý program ještě takhle, pardon. No, jde. Já se mám
mašina, ale potom, když jsem začal lítat a na větroni a dělal jsem přelety na Liberec, tak Zvičina byla pro mě důležitý orientační bod. Takže jsem si to pseudonym takhle dal podle toho kopce. Protože když jsem byl nad Zvičinou, tak jsem už viděl Ještěd. Jo? A to bylo 50 kilometrů, čili taková trasa, to se lítalo, že od Světrovy. No. A jestli máte nějaké dotazy k něčemu, Docha? A říkám, děkuju mu moc, on za to dostal, no, nejenom za tu synemu, ale celkově, že se věnuje prakticky. On učí teďka jako kantor na, co to je, v Olomouci, sakra, Purkyňová? Já nevím, to ne, Purkyně je... Palackého. Prosím? Palackého. Palackého, že jo? Ano, ano, univerzita Palackého. A tam učí, dostal za to doktorát věd a myslím si, že to plně zasluhuje. Protože přeložit tu synemu 4D, já, jestli tady víte, o co jde, já mám doma 6 normálních velkých šanonů, ty jsou napěchovaný. Opravdu napěchovaný a to je manuál tý synemě, jo. To není možný si pamatovat všechno, ale vždycky, když něco potřebuju, že, tak třeba do toho musím jít a naštudovat to. Ale ten Pavel Zoch to takhle jako přeložil, a přeložil to výborně. A nejenom, že přeložil, že to vydal i jako prostě, že jsem si to mohl stáhnout a těch šanonů si naplnit jako ten manuál k tomu, ale on tu synemu nádherně zčeštil. Jako ty, co tam máte ty prostředky, že jo, já nevím. Jo, na tvorbu, samozřejmě, že něco pak už ty detaily jsou anglicky, ale to už se dá. Ale hlavně, když pak víte, co máte, co s čím dělat, nebo to.